Dámy a pánové, ticho prosím. Jste obžalováni z těchto zločinů, kterých jste se dopustili samostatně a v různé době. Já jsem omdlela. To ten hlas, ten příšerný hlas jako posledního soudu. Ještě Brandy. S dovolením. Dobře, napijte se, paní Rodgersová. Obávám se, že jako kuchař nejsem příliš schopný. Bojím se, co bude s obědem. Bude vám stačit uzený jazyk a spik? Mohu k tomu osmažit brambory. Pak je to ještě kompot, sýr a sušenky. Na oběd už tady nebudeme! Kdy už přijede ta zatracená loď? Obávám se, pane, že dnes už loď nepřijede. Nejsem Leslie, jsem Vera Claytornová. Nepromiňte, považoval jsem vás za svoji manželku. Víte, čekám na ní. Neříkal jste, že je mrtvá? No to jsem si taky myslel, ale mýlil jsem se. Ona je totiž tady, na ostrově. A už na nás všechny čeká. Přes Salisburskou pláň jsem jel 90. To není špatný, co? Myslím, že jste mě předjel. Fakt? Málem jste mě vytlačil do příkopu. Tak pardon. Kdybych si všiml vaší poznávací značky, tak bych to nahlásil. Ale vy jste se motal uprostřed... Motal já na se před... Pane, co bychom si raději dělali něco k pití, co? Neodjedete z ostrova bez mě, šel. Nebože jasně! Tohle je naše varování! 10 malých černoušků. A nás bylo 10, když Nerekl podplul, ne? 10 malých černoušků hostil děda Vševěd. Jeden z nich se zakuckal, zbylo jich jen 9. Dobrá, odplujeme tedy ráno hned jak připluječu. Teď bych navrhoval, abychom se každý odebral do svého pokoje.